Dobrý večer a díky, že jste se před začátkem nového týdne rozhodli sledovat diskuzní fórum Melting Potu. Nedělní rozhovor totiž bude bez pochyby motivační. Hostem je pedagog, hokejový trenér, coach, autor publikace Vnitřní svět vítězů Marián Jelínek. Dobrý večer, pane Jelínku. Hezký večer a děkuji za pozvání. Já jenom připomenu těm, kdo se dívají, že jejich otázky nebudou padat pod stůl, ale když nám je budou posílat přes Facebook, tak já je samozřejmě poctivě přečtu. My jsme se bavili před vysíláním, kdy jste vlastně naposledy koučovala, vy jste říkal, že vy máte velmi pilné víkendy. Tak co jste naposledy dělal? Tak dokonce v 5 hodin ještě jsem koučoval, to znamená, v neděle, kdy si plno lidí myslí, že je den volna, tak v tom coachingu sportovním naopak víkend bývá často velice exponován, protože běží soutěže a veškerý, jak si ty krizové situace naopak jsou do toho víkendu jaksi zaměřeny. Takže sportovní coaching na rozdíl od biznisového, kde možná o víkendu máte volnějš, tak ten sportovní je v tom víkendu naopak o to jeho víc. No a je to tak, že to družstvo prostě je zrovna prohrává, tak říká, prosím vás, zavolejte Mariana Jelínka, teď si promluví, vy přijdete, svoláte si, dej hlavy dohromady, něco jim pošeptáte a pak roznesou toho protivníka, nebo jak to je? To je právě trošku taková mylná představa samozřejmě, protože ten mentální coaching, nebo já to slovo sousloví moc rád nemám. Já spíš odpovídám na to, že pracuji se subjektivním světem jedinců a snažím se inspirativní formou vést k takzvanému self-coachingu, to znamená, aby naopak nikoho nepotřebovali, to znamená, aby uměli oni pracovat se svýma emocema, aby uměli pracovat s myšlenkama, který nechtějí, aby uměli pracovat právě s tou krizovou situací, aby uměli řídit ten svůj vnitřní dialog a podobně, takže je to spíš o tom. A co se týká takovýchhlech těch telefonátů, tak to je třeba situace, kdy jednak pracujete dlouhodobě s některýma již, to znamená, máte pravidelný termín, třeba jednoho mladého hokejistu, který teď ve středu jde na draft, tak pravidelně každou neděli si buď voláme, anebo se vidíme, protože dostává určitý úkoly a pracuje na sobě, aby byl co možná nejlepší, takže to je jedna věc. No a pak jsou takový ty, dejme tomu, zakázky aktuální, to třeba v současnosti, že dvojsky v Ondra Synex se rozpad, protože Ondra je nemocen, tím pádem nemůže na mistrovství Evropy a teď, co teda ten kluk, který ten Kuba, co zůstal sám, tak se řešila taková situace a pojede teda single z Kifa, takže to jsou věci, kdy se i s trenérem a on třeba se ptá, jaký na to mám názor a tak dále, takže to jsou spíš takový, já nevím, pomocný body pro toho trenéra při rozhodování, anebo i pro toho kluka, když se chce o něčem poradit, tak jste mu tady jako nějaký mentor nebo někdo, od koho chce slyšet názor, ale vůbec to není tak, že udělej tohle a tamto a tak dále, to vůbec ne. Já rozumím, že to není takhle mechanické. Mně si nedávno jedna psycholožka stěžovala, že v amerických filmech je poznat, že koučové nahradili psychology, že dřív měl každý herec třeba nebo sportovec svého psychologa nebo dokonce psychoanalytika, což je teda daleko dražší. A dneska už vystupují koučové všude. Jo. Jak jsem přemýšlel, co to je vlastně za povolání a uvědomil jsem si, že vlastně za popularitu toho vašeho povolání můžou filmové postavy. Třeba Mr. Yoda z Hvězdných válek, to je klasický kouč, jo, nebo Batman má svého Alfreda Pennywortha, nebo Harry Potter má Bumbála, Frodo má Gandalfa. Prostě někoho, kdo má zkušenost a řekne vám, co chcete, a kde máte nějaký potenciál, že jo? Je to ta vaše práce? I tak, to je takový mentor, tohle to spíš, ale souhlasím s váma, že tak ono koučování ve vedení, slovo vedení, že jo, už kdysi dávno byli studentům daní kouči v starém Řecku a potom ten coaching, vlastně novodobý coaching pochází z nějakých 70. 80. let minulého století, kdy pan Whitmore vlastně ze sportu,
protože koučování týmu, vedení týmu během zápasu bylo zcela běžný, že se mu říká kouč. Problém byl tady v Čechách, že to slovo znělo příliš buržázně za totality. Proto my jsme tady, všimněte si, měli prvního trenéra, druhého trenéra, anebo dokonce z hlediska toho sovětského modelu jsme měli starší trenér, mladší trenér a slovo coach jako nebylo povolený, ale ve své podstatě ano, ve své podstatě ten coach jako to dělal, ten ved zápas, to znamená, ať to byl pan Bukač nebo profesor Kostka, co získali mistry světa s hokejovými týmy, tak to byli ve své podstatě coachi. No ale pak ten coaching v těch 70. 80. letech najednou přišel i do biznisu, to znamená, začali si uvědomovat ty paralely mezi tím sportem a biznisem a vy budujete týmy, my budujeme týmy a my tam řešíme určitý mezilidský vztahy a vy řešíte a vy chcete maximální výkon a my chceme maximální potenci a tak dále. No a najednou jako ten coaching manažerský vlastně v současnosti by se dalo říct, že převálcoval ten coaching sportovní a máte pravdu, že v současnosti mám dojem v asociaci tady koučovatelské asociace 350 koučů, mám dojem, a z toho není žádný sportovní. Takže ta asociace sama o sobě už je zajímavá, že je ryze biznismenská a těch koučů je samozřejmě hodně. A jako je to ze vším, máte tam plno věcí velmi špatných a máte tam plno věcí velmi kvalitních. Je to vždycky, když je něco novýho. A co se týče ty psychologie a coachingu, já si myslím, že trošičku ten důvod je tu, já vidím dva. Jeden vidím v tom, že vy nemusíte ve své podstatě nic vystudovat a můžete být koučem. To je něco, co ve své podstatě, jak si, když chcete být psychologem, tak musíte vystudovat filozofickou fakultu a tak dále. No jo, ale problém tu je, že vy třeba z hlediska sportu v České republice nemáte možnost vystudovat sportovní coaching. To znamená, on tu není. A ty psychologové, kteří se jaksi vrhli na ten sport, tak jaksi moc jaksi nebyli akceptovaní tím sportovním prostředím, protože to je tak atypický, tak rychlý, tak klipový, že vy jako nemůžete tam přijít jako psycholog s tím, že dáme 10 sezení a uvidíme, co to udělá. To, oni chtějí jako velmi rychlý změny a chtějí velmi rychlý nějaký pomoci nebo nějakým způsobem reakce. A to se těm psychologům úplně zase, buďme upřímní, nedařilo. A proto najednou je tu takový pole volný pro ty kouče, který jak si tady se rekrutují z bývalých sportovců a nebo i z těch business koučů a podobně. Takže tématika složitá, myslím, že i nikdo z nás ani pořádně nerozumíme, protože ty lidský subjektivní svět je tak složitý, že opravdu jde tu o procenta, který chcete nějakým způsobem pomoct. Já jsem měl dojem, že vy máte výhodu z toho sportovního prostředí, že rozumíte určitý prioritě vůle, houževnatosti, tomu, čemu se říká dneska resilience, to znamená být odolný, jako nasměrovat se k nějakému cíli a vydržet to, což vás učí sport vlastně. No. Že i když vás něco bolí, tak pořád to vydržíte, což vlastně mimo sport se moc už dneska nikde jako nedá asi praktikovat. Že? A překvapuje mě právě, protože říkáte, že málo koučů přichází ze sportu, protože bych řekl, že coach jako celostní slovo, který bere člověka i jako tělo, i jako mysl, tak bude populární, že vlastně, že budete ty manažery pěkně vyhánět na kolo nebo si zaběhat nebo něco takového. Tak ono, ty jste řekl velmi dobře, protože ten sport je jeden z jejich takových rozměrů, je toho, že vlastně člověka nutí vystupovat z té komfortní zóny, to znamená to dítě, který je v nějakém kroužku, nemůže v sobotu spát do 10, ono má zápas, to znamená vstává v 6, aby někam dojelo na utkání. Morálně volný vlastnosti nemůže do 3 do noci být na internetu, nebo protože potřebuje být odpočatá, plná síly a tak dále. To znamená určitý návyky, který ten sport opravdu dává, je něco, co je do života velmi, velmi pozitivní, obzvlášť v současné době blahobytu, který nás moc neučí nebo neprovokuje k těm výstupům z komfortní zóny z hlediska fyzična už vůbec ne, proto ta obezita, otylost, nadváha, já nevím co všechno. Takže samozřejmě z tohohle hlediska si myslím, že ten sport je opravdu velmi úžasný. Proto vlastně máte, i když, protože chodím do mnoho firem a musím říct, že většina těch vysoce postavených manažerů a ředitelů a CEO hovoří o tom, že velice rádi
vítaj nějakého bývalého vrcholového sportovce, který opravdu je zapálený do té činnosti a to tak má procento velmi úspěšný, protože nenechá se odradit neúspěchem, je zvyklý na kritiku, má určitý body, který ten vrcholový sport vás opravdu naučí a v normálním životě to tak častý nemáte. Pardon. Plus teda je to férový svět vlastně. Pokud hrajete podle pravidel, tak vás naučí prostě sport být týmový hráč a pokud možno nebýt podrazák, protože v tom sportu prostě se to, doufám, teda ještě furt nenosí. Tak pokud bereme vrcholový sport, tak bohužel by s náma asi hodně lidí polemizovalo, protože ty skandály, které vnímáte z hlediska, nevím, různých zakázaných látek a všeho možného, co ty lidé berou a chtějí si zkrátit tu cestu k tomu vítězství, tak bohužel ta etika i v tom vrcholovém sportu bohužel trpí. Jo. Ale já bych striktně odděloval vrcholový sport, který vnímám jako sportovní průmysl a díky tomu se i tak chová, od toho výkonnostního a zájmového, kde si myslím, že tato hra na toho fair play je ještě podle mě daleko procentuálně více dodržována. Pane Jelínku, jste taky povoláván někdy jako krizový manažer? Já se teďka ptám na vaši, a nevím, jestli stále ještě svěřenkyni nebo bývalou svěřenkyni Karolínu Plíškovou. Jí teďka dopadly špatně 3 Grand Slamy a ona na aktuální říká, že určitě se k tomu vrátím, minimálně se nad tím zamýšlím a uvidím, co se dá dělat a změnit, aby to příští rok dopadlo jinak. Tak já si říkám, jestli už vám volala třeba. Tak s Kájou jsem spolupracuji šestý rok, s Kristínou ze Segrou druhý rok a je pravda, že ty Grand Slamy je veliký problém u Káji. Na druhé straně, víte, ono je to u ní trošičku takový pro mě zveličovaný, protože když si vezmete, je to jediná tenistka, která za posledních 5 nebo dokonce 6 let nevypadla z první pětky světový. Jo. Znamená, její stabilita je neskutečná. Na druhé straně ten timing na ten úspěch v pozici toho Grand Slamu bohužel nemá. To znamená, byla jednou ve finále a jednou v semifinále a teď to dopadlo, jak to dopadlo. Ale zase, víte, vypadla v prvním kole Kerbrová, vypadla dneska Halepová jednička. Jako ono to asi tak úplně není. I problém je, že u té Káji se na to klade až extrémně vysoký tlak a ona to samozřejmě možná hůř snáší. Takže teď je v Monaku, psali jsme si, v úterý se vrací a určitě se sejdeme a rozebereme situaci. Napadá mě to starý pořekadlo, že nahoře to fouká, že na toho člověka, který je na špičce, je prostě dobře vidět. Máte dojem, že to, jak člověk snáší to, že prostě má poslední podání a prostě hold, když to nevyjde, tak to celý prohrál. Prostě tyhle ty situace, které jsou opravdu na ostří nože, tak ta psychika je nesmírně důležitá. S tímhletím vy pracujete třeba? Ano, ano, je to nějaký... Ten náš subjektivní svět je atakován určitými prvkama z vnějšího prostředí, ať už je to, že nás někdo pomluví, anebo že prší venku a já mám hrát tenis, anebo že jsem dal třeba 2 debly a už je to minulost. A teď ten subjektivní svět najednou na tohle to všechno reaguje. A reaguje na to nějakým způsobem. A samozřejmě podle té reakce se následně chováme. Takže jestli na to zareaguju tak, že se toho bojím, nebo že jsem naštvaný, rozhněvaný, tak díky tomu samozřejmě to chování, to pohybové chování je narušený a ještě navíc tam vznikají třeba i psychoentropické myšlenky, to jsem tomu dal a teď a už to zase prohraju, ano, a už je to, jak to bylo a tak dále. A to je právě ta nízká odolnost vůči těmhletěm věcem, takže ano, tohle je jedna z věcí, na které se pracuje a já si myslím, že v tom sportu je to možná ta věc klíčová, že vlastně úplně velmi jednoduše my víme, co bychom měli a jak se máme zachovat. Problém je, že najednou na nás vpadnou, zaútočí myšlenky, které vlastně nechceme. Ty spustí nějakou emoční jaksi konotaci, která bývá většinou negativní. No a díky tomu vlastně ten výkon pak následně trpí. Takže je to umět zareagovat na tu situaci. To, že se naštvu nebo to, že mě něco vadí, to není problém. To je naš lidskost. Jako nejsme bezemoční. Problém je, že v tom zůstaneme viset. Že během 5-10 vteřin ten člověk se nedostane, nebo ten sportovec se nedostane zpátky do té zóny optimálního fungování.
A ty nejlepší z nejlepších vlastně se zpátky do té zóny optimálního fungování umějí dostat. Ať už tím, že rozmlátí raketu a během 5 vteřin je najednou úplně z něj jiný hráč, respektive ten hráč, který ho potřebujete. Ale někomu ani to rozmlácení rakety nepomůže. To je to velmi individuální. My se tomu budeme věnovat trochu podrobně, protože vy to popisujete v té vaší zmíněné knize. Když už teda jste na tohle to narazil, já mám teda moc rád takový jako zábavný detail. Vy tam popisujete, jak významné je kafe od mámy Jaromíra Jágra. Jo? Tak, mohl byste to, doufám, že vám neskazím hru, když tohle ten detail prozradíme z té knížky. No, souvisí s tou rozmlácenou raketou, tak trošku vlastně, jako způsob nějaký nastavování toho vnitřního prostředí, jestli jsem dobře pochopil. Ano, přesně tak, protože každý máme nějakou jinou tu zónu optimálního fungování, to znamená, každý ten subjektivní svět k tomu, abychom podali maximální výkon, má opravdu jinak ten ekvalizér, já tomu říkám. Někdo potřebuje být naštvaný, někdo potřebuje být nervózní, někdo potřebuje být pod časovým tlakem. A máte určitý typy hráčů, a vnímám to hodně ve vrcholovém sportu, kteří se potřebují jakoby pohádat před tím. Jo? Jsou tak nedůtkliví, respektive tak citliví, že se samozřejmě hned startujou a vlastně člověk říká, jo, je to dobrý, je to dobrý. Takže plno těch hráčů má vedle sebe takovýho maséra nebo fyzioterapeuta nebo někoho, s kým se jakoby dostanou do křížku. Oni na něj nedají v životě dopustit, ale prostě je to takový hromosvod, po němž oni svedou ty obavy. No a Jarda to měl často přes maminku, až mi bylo někdy líto, ale ona na mě vždycky mrkla a povídala, bude to dobrý. Když ji vynadal za to, že udělala slabý kafe, silný kafe a moc mlíka, málo mlíka a moc cukru a to, a ona ho dělá vždycky stejně, že jo, samozřejmě. To je ta vnitřní pružina, jo, kterou on potřebuje prostě cítit jako... Takhle to můžeme nazvat, ano. Ano. Jo, jo, jo. Je to taková senzitivnost. Vy tam máte výborný podtitul Čím se nejlepší liší od průměrných, jo? Tak jsem si říkal, no, to je samozřejmě velmi chytlavé, nikdo nechce být průměrný, všichni by chtěli být nejlepší, což nejde jako ani matematicky, ani reálně. Ale řekněte mi, čím se nejlepší koučové liší od těch průměrných? Co je podle vás úplně jako povolávací rozkaz pro kouče? Jako jaký jsou jeho vlastnosti, schopnosti, které jako kouč vy rozvíjíte úplně vědomně, protože víte, že se pohybujete v tomhle oboru? Tak já si myslím, že já hodně vycházím z nějakých vědeckých poznatků a z toho, jak člověk se chová a z behaviorální psychologie, tedy když to řeknu. A ta samozřejmě, tam je velice jednoduše jasný, že pokud něco logicky, racionálně víme, tak sice tomu rozumíme, ale neznamená to, že to podle toho děláme. A abych to podle toho dělal, tak samozřejmě potřebuju sebou vzít nějakou emoci. Co tím chci říct? Všimněte si, že plno obézních lidí ví, že jsou obézní, dokonce znají i ty diety líp než já, dokonce ví racionálně, co by měli dělat. Problém je ten, že to nedělají. A kdy to vlastně začnou dělat? Nebo když se podíváte kolem sebe na dálnici, tak všimněte si, že když přede mnou jede vždycky auto a najednou jede 90 a 110 a 90 a 140, tak řekl, ježiš, má ten písek SMSky. Přesně tak, mailuje, píše SMSky nebo nějaká paní se tam maluje. Zjistíte jasně, že logicky, racionálně ten člověk ví, když by se toho zastavil, tak ví, že jako brzdná dráha a tak dále. No jo, ale stejně to bude dělat. To znamená, kdy to ten člověk přestane dělat a najednou si uvědomíte, že vlastně ta naše akce a to chování souvisí s nějakýma emočníma prožitkama. Musí tam být tomu emoce. A já si myslím, že dobrý coach dokáže prezentovat a říct něco lidem, respektive tomu sportovci tak, aby došlo právě k tomu emočnímu otřesu dřív, než nabourá. To znamená, dobrý coach vysvětlí tento princip, což říkám velice naivně, že ten člověk si řekne, hele, to je od zítra, fakt ty SMSky nepíšu. A nebo začnu teda hubnout. To je přece něco, co je jako ve společnosti, my si to ani neuvědomujeme, jak je tohleto třeba silný téma, protože já jsem seděl nedávno s šéfem VZP a on mi řekl krásnou větu po mý přednášce, že největší optimalizace nákladů by byla, kdyby lidé nebyli otylí a byli otužili. To je přece, když se zamyslíte nad tím, že za obě dvě věci si ve své podstatě můžeme sami. A ještě víme, že si za to můžeme, ale stejně teda budeme jako
Jo? A ta otylost, jako to není sranda, ta přibývá v celosvětově, že jo, diabetes a tak dále. Takže dobrý kouč je, proto třeba mě oslovili lékaři, jak mají vlastně motivovat člověka, aby se chtěl o sebe vlastně starat, protože ono to došlo tak daleko, že prosím vás, já si vás platím, tak se mu něco dělejte, že jo. Jako systém autoservis. Jo. A to je taková i ten pozice toho, že pomalu už lítáme na Mars, ale neznáme sami sebe. Takže já si myslím, že ten self-coaching jako takový je téma budoucnosti, respektive no to není budoucnost, ono to už bylo z Platón, je nejstarším pro mě koučem, ale budoucnosti ve školství. Já doufám a provokuju, dokonce na ministerstvu školství jsem 7 přednášek pro inspektory a provokuju, že ve své podstatě nepřipravujeme současného člověka do současného života z hlediska práce sám se sebou, práce s neúspěchem, práce se stresem. Když si všimněte, nám přibývá lidi na antidepresivech, jo. Nám se nesnižuje počet sebevražd, naopak snižuje se věk těch lidí, co páchají sebevraždy a tak dále. To znamená, něco se děje a díky blahobytu tomu, že budeme mít ještě lepší auta, ještě lepší jaksi silnice a já nevím co všechno a budeme lítat na lepší dovolený, tak se použil tohleto, jak si nezmění. To je, krásně to řekl Hegel. Že? Hegel řekl, že filogeneticky motivace je vlastně se začátku jakoby odtlačování negativ. No, to znamená, z hliněných podlah jsme se chtěli dostat vejš a tak dále. Ale od určitého bodu ve své podstatě by člověk měl přepnout na aktivní vyhledávání pozitiv. A to je ten problém v současnosti. Ta doba je úžasná, my žijeme v nejlepší době lidstva, ale umět aktivně vyhledávat pozitiva. A tohle to nikdo nikoho ve své podstatě, a když vezmete tu obezitu, tak přesně tak, že já musím aktivně vyhledávat zdravé jídlo. A potom samozřejmě Harari řekl taky krásnou věc týkající se tohoto období. A všimněte si, jak se staráme o své domy, jak se staráme o své zahrady a byty, ale o ten nejbližší dům, což je naše fyzické tělo, často to zanedbáváme. Takže to jsou krásné věci. Já jsem byl den po vás v Turnově, kde jste měl přednášku, oni tam na to vzpomínali, říkali, hele, ten Jelínek tady byl měl úplně vyprodáno a chodili na to manželský páry a já jsem si říkal, tak chlapi se chtěli podívat na toho jednoho z trenérů toho úspěchu na mistrovství světa 2005, že? Česko-Kanada 3-0. A manželky chtěli vidět nějakého štramáka, který mluví o zdravým nebo rozumným jako životním stylu. A teď si tak představuju, jak vy jim tam tohle vykládáte, že sebe, a oni na sebe koukají. A teď, co si myslíte, že z těch veřejných přednášek si člověk může odnést jako první krok, že by měl udělat, jo? Jak je to motivační jako praktickým způsobem? Rozumím vám. Já na začátku vždycky řeknu jednu velmi podstatnou věc, že provokuju. Mm-hmm. Já provokuju, protože jsem přesvědčený, že říkat už jenom racionální informace, jak jsme si před chvíli říkali, už nefunguje. To jenom lidi pokejvou hlavou a říkají, jo, dobrý. Ale já chci, aby ten člověk, jako aby to v něm rezonovalo, aby o tom přemýšlel týden, 14 dní a možná, jestli 10% z nich se začne sprchovat studenou vodou a další 10% začne běhat. Já nemám žádný velký cíle. Já chci jediný, jak, že nic jiného ani nemůžu dělat, takže provokuju ty lidi a snažím se, aby si uvědomili, že vlastně špatně pochopený blahobyt nás vlastně extrémně ničí. A že ta společnost polarizuje a polarizuje se právě na ty úspěšní, kteří s tím blahobytem umějí pracovat a pak ty neúspěšní, kteří bohužel jsou zneužití tím blahobytem, ale ono je to ze vším, ono je to s mobilama, ono je to s internetem, ono je to se vším. Je tam to prastaré pravidlo Paracelsa, jed není o látce, ale o množství. No a tu limitu, to množství, už nám nedává doba, ale musím si ji dát sám. Rozumím. To vlastně, vy když se zamyslíte, tak je krásný takový přemýšlení, že my jsme filogeneticky z historie lidstva vlastně zvyklí žít v době nedostatku. Ale my posledních 100 let žijeme v době nadbytku. A to nám nejde. Proto nás to ničí. Já už rozumím ty vaší argumentaci. V knížce jsem si všiml,
Vlastně jsem si snažil jako pro sebe říct, nad čím vy přemýšlíte, když koučujete. Tak zmíněte Jonathana Haidta, to je etik, takže vy přemýšlíte nad tím, co je vlastně správný dělat. Zmiňujete Viktora Frankla, to je zakladatel logoterapie s hroznou zkušeností z války, který vlastně říká, že důležitý je proč, že lidi musí mít nějaký smysl. A pak zmiňujete Junga, který říká, hele, to, jak jsou věci, jak se ti zdají, tak možná takový nejsou. A kdo ví, jestli seš pánem ve svém domě. Čili vlastně přemýšlíte taky nad tím, jaký má člověk kapacity, jaký má neznámý místa. Tak jsou tyhle tři oblasti to, co vy promýšlíte, když jako přemýšlíte o coachingu teďka? Tak určitě patřím, a to mám asi od táty, který mě vedl vždycky k holistickému přístupu k věcem. Jo, já nerad redukuju nebo vytahuju jenom určitý věci, respektive ano, ale doplňujete je, obcházíte ze všech možných úhlů, co se mi daří a nedaří. Takže ano, spíš ten holistický přístup, a ten mě zavedl právě k nauce o smyslu Franklovi, kterýho jako jsem dokonce ve Vídni, já jsem tam byl v tom institutu a studoval jsem tam nějaký čas, takže jako ten mě hrozně ovlivnil. Haidt samozřejmě, ano, se svým slonem a jezdcem, a pak ještě možná bych zmínil s dovolením Peterse, Angličana, který Steve Peters, který říká, že máme v sobě šimpanze, že jo, neposlušního. Jo. No a já jsem právě z toho vlastně vyšel, že máme v sobě to dvojče. Takže já se ve své podstatě inspiroval všemi těmito lidmi. Aha. A jediný, co já jsem změnil, že já to dvojče nazývám jménem, když to šimpanze nenazývají jménem, slona nenazývají. A pokud bychom začali u Platóna, který v tom podobenství ve Fajdrosu hovoří o tom, že vlastně jsme jako jezdec, kdy vozatajem je rozum a má dva koně, bílýho a černýho, bílý emoce, pardon, pozitivní emoce, bílej kůň, černý, a kdo umí ty dva koně ovládat, jeho život jde ve jménu evoluce, štěstí a tak dále. To znamená, je to úplně přesný, co vlastně v tom sportu potřebuji. Já potřebuji, aby ten sportovec uměl pracovat s těma svýma emocema, protože ty často, když neumí řídit, já neříkám, že máme potlačovat, pozor, pracovat s ním. Jasně. Ne potlačovat. Hleďte, a vy tam zmiňujete výbornou věc, o některých lidech mluvíte jako o feťácích úspěchů nebo o feťácích toho cíle. Vy vlastně říkáte, pozor, pozor, něco je cíl a něco je cesta k němu. A říkáte, že nejlepší sportovci jsou ty, kteří milujou. A já si, jako to, co dělá. Já si to představu, že třeba Zátopek by byl váš ideální svěřenec, protože on prostě neběhal kvůli těm medailím, který získal při na jedné olympiádě, ale vlastně on sám byl běh. On vlastně jako ten život byl běh. A říkám si, jestli třeba takovýhle je ten Jágr zrovna zmíněný. Jestli vlastně on není, když se na něj podívám, tak si řeknu, tak on je hokej. On nehraje hokej kvůli něčemu. On je hokej. Já si myslím, že u Jardy je to přesně ta situace, a často používám jako na přednáškách. Jarda Jágr extrémně miluje hokej, hru jménem lední hokej. O tom, myslím, nemusíme nikoho přesvědčovat, ale na druhé straně toho ekvalizéru měl ve své době ohromnou touhu být nejlepší, mít co nejvíc peněz z toho hokeje, dát gólů, co nejvíc bodů, vítězství a tak dále. Problém je, když tenhle ten ekvalizér je hozený příliš na tu jednu stranu. Extrémně chci vyhrát, extrémně chci na olympiádu a tak dále. Tam pak se dostáváme do problému toho, že samozřejmě v subjektivním světě nastává otázka, no jo, ale co když to nevyjde? A já se nemám o co opřít a přichází tam ty psychoentropické myšlenky, ale je tu ještě jedna taková vyšší rovina, etika. To znamená, když extrémně toužím po cíli a chci ho tak moc, no tak jsem schopný udělat všechno. A Platón to řekl přece nádherně. Platón řekl, že lidé, kteří milují moc, by k ní neměli mít přístup. To je přece úžasný do současnosti. Ale nechci, aby to vyznělo, že nemáme chtít vítězit. To ne, ve sportu musíte. Ale je to na základě toho, že extrémně miluji to, co dělám. Já si myslím, že já měl to štěstí a můžu snad o tom tady mluvit, že jsem se setkal i s Milošem Formanem a hrozně z něj čišilo právě ta rovnováha. On extrémně miloval to, co dělal, a chtěl od toho extrémně hodně. Chtěl tu sošku, chtěl pracovat v Hollywoodu a tak dále a tak dále. A ve své podstatě to je to nastavení těch vítězů. Miluj život,
a chtějí od něj co nejvíc. Problém je, že současná výkonová doba nás žene do toho, chtějí co nejvíc. Ale málo kdo pracuje na tom, co s tou emoční vazbou. Jo, takže my ty děti ženeme do toho, musíš chtít vyhrát Wimbledon, musíš chtít být v NHL, což jsou ty děti velmi chytlaví na to, proč by nechtěli. No jo, ale pak přichází prostě problém kolem puberty, takovýto děti už nejsou na to dálkový ovládání těch rodičů a najednou teda vlastně se tam ten vzdor a teď Ježišmarja, tak jak se tam a začne tam vztek, hněv, porážky, že jo, a člověk jim neumí odolávat a tak dále. Takže pokud ta silná emoce je k tomu cíli, tak hovořím, že to jsou cíloví feťáci. Co děláte třeba s rodiči, kteří dají dítě na sport, protože to je jejich ambice původně a to dítě je vlastně tak trošku použité, aby tu ambici splnilo, když tomu otci třeba se ta ambice nesplnila? Tak já právě od určité doby ty děti nebo tu mládež nedělám. To já mám nejmladší v současnosti 17-letý kluky. A protože jste to řekl velmi dobře, tam potřebují ten coaching ty rodiče a ne to dítě. Protože ty rodiče vytvářejí podmínky, v kterých to dítě vyrůstá a ovlivňují ten subjektivní svět natolik, že vůbec nemá význam ovlivnit subjektivní svět toho dítěte na coachingu a pak na tréninku. Ten tatínek nebo ta maminka, babička se chovají úplně jinak ve jménu třeba toho cíle. To znamená, je to často taková, já bych to řekl, asi neinformovanost. Možná, že to myslejí dobře, ale neuvědomují si, že u toho malého dítěte je trošičku to nastavení jinak. To dítě žije daleko víc přítomností, to nežije budoucností a minulostí. To, když pláče čtyřletá, pětiletá holčička před samou psou, že chce maminku, protože tak ono jí chce hned, že teď jí chci. A jako, jestliže chce dárek, tak jako řekněte jí, že jí ho dáte za půl roku ke Žižku, jo, tak bude plakat, dokud se tam něco nevyvrví jinýho. Takže jako ty děti žijí daleko víc přítomnosti a my je často vytahujeme z té přítomnosti do budoucnosti a taháme k těm cílům, protože cíl vlastně nějaký činnosti je budoucnost. Že jo? Ale já se do té budoucnosti musím nějak dostat. To znamená, není špatný mít vizi a cíl, že chci hrát třeba jednou NHL. Já s dětma naopak s ním rád. Ale okamžitě vracím zpátky a říkám, tak a teď musíme proto, aby se nám tohle splnilo, tak musíme teď velmi dobře trénovat, každý den a tak dále a tak dále. Když to někdo zůstane u toho snění, lepí ty jágry nad postel těm dětem a říká, kolik vydělává a až jednou budeš takhle vydělávat, ale bohužel tam jako není ten tlak na to, na tu činnost, to, co mám pod kontrolou a pod kontrolou mám jenom to úsilí, který můžu do toho vložit. Já nemám pod kontrolou, jestli opravdu to dítě bude tím hráčem NHL nebo nebude. To je tolik proměnných, že je úplně zbytečný od toho malého věku o tomhle přemýšlet. A jak funguje dynamika kolektivu? Třeba vy jste hokejový trenér, tak jako jakým způsobem pracujete s kolektivem? Protože tam vlastně to už je jakoby součet nějakých jako osobních preferencí, charakterů, prostě někdo udává to, někdo je ten alfa hráč, prostě jak to nefunguje? Já mám rozdělený ten coaching jako individuální, týmový a ještě ten individuální mám muži, ženy a týmový mám taky mužský a ženský kolektiv, protože ta dynamika je opravdu tam jiná. No teď v současnosti třeba pracuji s fotbalovou Spartou od jara, a tam to probíhá tak, že jednou za čas po dohodě s trenérem a s lidma kolem týmu jednou za čas mám sezení s celým týmem, to znamená nějaký téma, nějaký topik důležitý, který tam je. Je to otázka třeba 20 minut, to není žádný hodinový sezení, kde jim chci něco sdělit ohledně třeba synergie tom manšaftu nebo otázka, co tam zrovna třeba je jako určitý brzdící nějaký element, tak oni mi to naznačí a řeknou, hele, nějak se nám to sype tady, mám z toho tři party, nemám jednu partu a tak dále. Takže to. A pak samozřejmě v menších skupinách, třeba s mladšími hráči se setkávám a potom jsou individuální koučení. Takže je to taková fabulace mezi přístupem k jednotlivci a k celku. Rozumím. Když jste mluvil o tom, čemu by asi psycholog řekl odkládaná slast, když vlastně musíte ve jménu nějakého cíle, který je od vás dál, obětovat krátkodobé potěšení, tak jsem si vzpomněl, jak popisujete Johna McEnroea, toho slavného tenistu, o kterém píšete, že vlastně
On tak nějak ten tenis ho zase tak nějak moc netankoval, ale prostě hold, mu to docela šlo, dala se s tím vydělat ty prachy, táta ho to naučila, on nic jiného neuměl. Je tohle vzácnost nebo je to běžný, že prostě to dítě, hold, je to jeho povolání, tak to dělá? Tak jsou takový, je pár sportovců takových, byl na tom i Agassi. Jsou to většinou sportovci, kteří pocházejí relativně ze zámožných rodin a nějak jsou do té role trošičku manipulováni do toho. A pak jsou samozřejmě jiní a ty jsou spíš z těch chudších rodin a tam ty motivační prvky jsou ještě navíc zisk těch určitých bonusů, peněz a dalších. Takže ano, jsou častý takovýhle věci, ale v České republice z těch sportovců, co já mám, tak si myslím, že takovýto typ jako byl John McEnroe nebo André Agassi, to jsem ještě nezažil. Vy v té knize často mluvíte o vnitřním světě, to je zjednodušeně řečeno, to je to, co máme v hlavě, ty naše vzorce, když se mi něco nepovede, jestli si říkám, ty jo, zase to za chvíličku to zase takhle zazdím. A mluvíte o změně nastavení, že u některých lidí je potřeba změny toho nastavení. Tak co je nejvíc destruktivní pro vnitřní svět toho sportovce? Já si myslím, že jedno z těch nejdestruktivnějších věcí je to, že řeší věci, které nemá vůbec pod kontrolou. To znamená, jestliže já začnu se rozčilovat, že prší, že prostě něco se mi stalo v minulém setu a neumím se od toho, jo, to znamená, mně jde o to, tomu se říká takzvaný entropický myšlení a to by se mělo překlenout nějaký evoluční myšlení. Já dám příklad, volá mi kdysi tenistka z Číny a má pokomentovat ve 2 minutách zápas. A začíná hovořit o tom, že prostě v druhém setu začalo pršet a že jí vyměnili míče těsně před tím a že Antuka neklouzala a že soupeřka měla neskutečnou formu, kterou už v životě mít nebude a já nevím, co všechno. A já povídám, prosím tě, co mi to povídáš, o čem teď? A vysvětluju jí, že vlastně ona mi okomentovala něco jako novinář. Já říkám těmhle sportovcům, on mi to o Robert odpustí, Zárubové. Oni krásně okomentují tu věc, ale já povím, víš, já s tebou chci jako řešit důvody, které ty jsi měla pod kontrolou. No a co jako myslíš? No neměla si servírovat třeba na forehand, neměla si chodit víc na síť, neměla si, to znamená, já se snažím aktivně vtáhnout toho člověka, aby tu sebereflexi měl tohoto typu a uměl vlastně přemýšlet o tom, že vždycky může něco udělat líp. A to je taková, já tomu říkám, asymptotický efekt těch nejlepších z nejlepších, že ať vyhrajete titul mistra světa, tak oni s váma řeší ty hele, ale ještě musíme zlepšit tohle, ještě musíme udělat tohle. A to je samozřejmě úplně jiný nastavení než těch lidí, kteří jsou takový ty, já jim říkám, trošku uplakánci a neuvědomují si, že řeší něco, co vlastně je absolutně nemůže posunout, protože jestliže to nemám pod kontrolou, tak já se v tom nemůžu zlepšit. To znamená, mně to ani nejde posunout. Ale když řeknu, že jsem měl dělat to či ono, no tak já můžu na tom začít pracovat a v dalším zápase s tou samou soupeřkou můžu přece ten zápas odehrát jinak. Takže to je první věc, kdy vlastně měníte takovýto vnitřní nastavení toho člověka z hlediska toho entropického, chcete-li, do toho evolučního. A pak No a jsou když většinou ty lidi. řekněme teda, hypoteticky bych byl ten uplakánek a říkal bych si, zase se proti mně všechno spiklo a to další, to budu servírovat určitě do sítě. Jak byste se mnou pracoval? Jak se z uplakánka udělá člověk, který přijímá vnější okolnosti jako daný a snaží se prostě v těch mantinech, který má, vyhrát prostě to, co může, jako sám za sebe? Určitě to neuděláte z každýho a určitě neznám jinou cestu než nějaký emoční šok. Je to tvrdý většinou pro toho člověka, kdy vlastně jako ho přivedete do určitý, jaksi, já tomu říkám, diskuze bez emocí, dokonce dělám takovýhle, hele, teď teda bez emocí, jo. Tak se vžij do toho, vystup ze sebe a pojď se podívat na to, co si ty řek a co by si ty řekl, kdyby tohle tvůj nejlepší kamarád nebo tvoje dítě hypoteticky ti říkalo, tak jak by ti to vadilo. To znamená, snažím se racionálně nejdřív mu vysvětlit ten smysl toho, co po něm vlastně chci. A
pak je tam samozřejmě ten emoční dozvuk z toho, že jestli si uvědomuje, že pokud tohle nezmění, tak samozřejmě nemůže se lepšit. Tím pádem nemůže dojít k tomu, aby z něj byl ten nejlepší, který může být. To neznamená, že bude z něj světová jednička. Rozumím. Čili vy říkáte, pojď se na to objektivně podívat, jak to zvenku vypadá, jak si hrá. Podívej se na to a sám jistě uznáš, že si budeš hrát takhle, tak to prostě nepůjde dál. Sám si střihávám třeba často zápasy, ukázky a říkám, pojď, jak na tebe tenhle ten hráč nebo ta holčina působí, nebo poslouchej to, co jsi řekl na tiskové konferenci. A co ty myslíš, proč ty lidi na to reagovali tak podrážděně v diskuzi? Co tady bylo? A najednou jako učíte vlastně toho člověka, aby pochopil, že třeba nevědomky, ale určitý věci má nastavený nějak a že by se měl snažit je přenastavit. Takže je to úplně stejný, jako třeba v cvikách v posilovně se snažíte změnit nějaké cvičení ohledně nohou a kardio a já nevím čeho, tak úplně stejně z hlediska toho mentálu se snažíte, aby pochopil, že by měl nějakou situaci vnímat vlastně jinak. A díky tomu se může v ní třeba i zlepšit. Helejte, a já vím, že máte velké zkušenosti z Německa. Když se bavíme o vrcholovém sportu, a vím taky, že vrcholový sport je dneska internacionální věc, že tam vlastně hranice nehrajou velký roli, ani národnosti. Přesto, dalo by se říct, že něco je věcí taky národní kultury. Třeba, když jsem se připravoval na tenhle rozhovor, poslouchal jsem podcasty předních světových koučů a tam je vždycky ten americký příběh, že ten člověk byl buď alkoholik, nebo měl strašnou rodinu, prostě příšernou, ale jemu se povedlo prostě zvednout se od toho dna a to vám vlastně říká, a to můžeš i ty, i když si připadáš hroznej, tak jsme na té cestě spolu. To je ale typicky americký. U nás v Česku, kdybyste někde řekl, že jste pil, tak už by na vás třeba ani nepřišli, že jo? Tak jsou tady nějaká specifika třeba u těch vrcholových sportovců, že víte, že ten člověk je z Česka, že přemýšlí nějak česky? Já si myslím, že jo, že ta kultura jako to ovlivňuje, protože samozřejmě tyhle věci nejsou geneticky daný. Já jsem zastánce toho, že vlastně to, jakým způsobem na určitý věci reagujeme nebo jak je vnímáme, je otázkou podmínek, v kterých vyrůstáme. A to tvoří člověka vlastně potom a jeho reakce. To znamená, jestliže vyrůstá někdo v rodině nebo v podmínkách nějakých limitů, které mu rodiče dávají, samozřejmě ten jeho subjektivní svět potom do světa si nese do vinku takovýhle limity dál. Já to dám příklad, krásně jste mi nahrál, byl jsem jednou na konferenci někde v Dánsku, mám dojem, a tam se pustil jeden psycholog zajímavě do českých pohádek a povídal, všimněte si české pohádky, jak jsou vlastně lživé, jak vytváří v dětech určitý stav toho, že snaž se a všechno bude dobrý. Prosím vás pěkně, je to v životě pravda? No přece není. Můžu dělat, co chci, můžu se snažit a taky prohraju, ale svět jde dál. Pravda zvítězí nad lží, anebo nech to být, ona se pravda ukáže. A půjde, no když nebudu proaktivní, kdyby popelka nešla na ples, tak v životě nemůže mít prince. To znamená ta proaktivita, kterou jako potřebujete mít. Takže to bylo to zajímavé a docela jsem se i taky usmál jako vy v tom, že když si vezmete pak ty pohádky bratří Grimmů a další, tak to jsou vlastně krváky proti těm našim něžným babičkám a dalším, které jako nás vedou k takovému trošku jako pasivitě a ono to vlastně neboj se, dobro zvítězí a tak. A tohle to si myslím, že trošičku jako je vidět na těch sportovcích, ale už je to jiný a proto vlastně si všimněte, a to vám řekne v mnoha sportech každý trenér, že když pak ten hráč přijde po 5, 6, 8 letech z ciziny, tak je opravdu jiný. To znamená, já jsem na tom vlastně si řekl, no jo, tak vidíš to, s tím jde pracovat, to jde změnit. A jde to změnit podmínkama, v kterých ten kluk najednou se dostane do toho NHL nebo do toho fotbalového velkého světa a najednou je z něj teprv pak je z něj ten profesionál se vším všudy. My je tady bohužel často v mnoha, teď mluvím o hokeji a o tom, máme s tímhle trošičku právě problém, protože my tu mentální přípravu nebo to uvědomění si toho subjektivního světa, že ta důležitost je tu veliká, my to trošku jako podceňujeme a to vnímáte. A
Já vždycky říkám, co si myslím, že jak si tím dám jak si důraz na to, všimněte si, říkám, tréninkový impulzy, to jsou jako krásný semínka nějaký hezký květiny. Ale když to semínko zapadne do pouště, nevyroste nic. Když zapadne do úrodné půdy, vyroste ta krásná květina. A my se staráme o ty semínka, ale tou úrodnou půdou je ten subjektivní svět toho dítěte, toho sportovce. A to je ta touha, vášeň, nadšení. Teď přece si musíme uvědomit, že když dvě děti chodí na angličtinu a chodí k jedné paní učitelce, mají stejný semínka dvakrát, třikrát v týdnu. A jedno dítě udělá za rok takovejhle pokrok a jiný dítě udělá poloviční. My řekneme, to dítě, co udělalo ten velký pokrok, že má talent. Ale co když to vůbec talent není? Co když je to jenom tím, že ten subjektivní svět má správně nastavený touha, vášeň, nadšení, protože rodiče, jak si mu dali do vinku, jak si nějaký vztah ke vzdělání a chce jít na studovat Cambridge jako tatínek a tak dále a to druhý dítě tam chodí z důvodu toho, že dostane na Vánoce mobil a že tam chodí jeho kamarádka. A my pak kritizujeme toho pedagoga nebo kritizujeme ten vnější impuls, to semínko, ale vůbec si neuvědomujeme, že my potřebujeme pracovat na těch subjektivních světech. Čili to mluvíte o nějakém fatalismu, který má sice plyšový nějaký obrysy, když jsme u těch českých pohádek, jak jste to slyšel v té Andrzénově zemi. Já jsem si všiml v knize, že to je samozřejmě jako známý psychologický postřeh, že ty lidi motivujete, aby nepřičítali úspěchy a neúspěchy svému jako bytostnému já, ale tomu, co zrovna v tu chvíli zvládli nebo nezvládli, aby to bytostné aby to bylo odděleno, aby prostě si neřekli, já jsem prostě totální loser, ale aby si řekli, jo, dneska jsem ztratil, příště můžu vyhrát. Ano. Je tohle způsob, jak pracovat s tím fatalismem? Já si myslím, že jeden z těch možností to je, ono taky ta technika, o který vy mluvíte, řízenýho vnitřního dialogu, je jedna z technik, ale je fakt, že když bych to měl nějak odhadnout, tak 80% mých klientů nebo těch sportovců tuhle techniku mají velmi rádi. A potom samozřejmě tam jsou doplňující techniky, ať už nějaká dereflexe a já nevím, vizualizace a dechové cvičení samozřejmě s tím souvisí a tak dále. Ale ano, je to nějakým způsobem něco odosobnit v tom okamžiku. Víte, my se na to musíme koukat právě z pohledu toho vrcholového sportu a ne jenom z pohledu psychologie. Proč? Jestliže ten hráč vám během toho zápasu udělá chybu a máte před sebou dalších 30 minut toho utkání, tak já dokonce provokuju a říkám, prosím tě, vyměň si hokejku, ta hokejka, to je hrozný. Rozumíte mi? Já nechci v tom okamžiku řešit, že seš kopyto a že jsi to zkazil. Já potřebuji, aby jeho sebevědomí nebylo narušeno. A proto vlastně mu jaksi i předložím viníka. Jo. A to dělá hodně, proto si vymění rakety, ty všimněte si, nebo on si nechá přebrousit brusle, ten Jarda a tak dále. To znamená, oni to dělají čas a plno lidí říká, to je jako blbost, že to... ale oni si neuvědomujou, že tady jde o něco, že on nechce si narušit to sebevědomí. Samozřejmě, že skončí zápas a já druhý den s tím hráčem jaksi si sednu a řeknu, hele, ale myslíš, že to bylo tou hokejkou? Páte, ví, že ne, to já vím. Ale v tom okamžiku ty rychlosti vy musíte nějak zareagovat. Proto to odosobnění toho, že ano, v tom okamžiku ty jsi dokonalej a já potřebuju, abys to uměl dál jaksi prodávat, aby si uměl. Je to určitý skleníkový prostředí a se musí nějakým způsobem nakládat a pracovat. Takže jedna z možností je, že najdete viníka. Jak vám, pane Jelínku, vychází srovnání top manažerského prostředí s top sportovním prostředím? Zdá se mi, že u těch manažerů bude jasný, že ten cíl je prostě daný. Tam nejde o to vlastně, jestli chcete toho cíle dosáhnout nebo ne, jako u toho sportovce, protože je možný, že on se rozhodne třeba jednou studovat filozofii nebo být optikem. Když to manažer prostě má cíl, chce ho dosáhnout a zavolá si vás. Jak to vychází to srovnání těch koučovacích metod třeba mentalit? Tak tam je naštěstí, máte tam trochu víc času. To znamená, určitě nepotřebujete nějaký efekt během týdne, dvou, tří sezení. Takže tam je ten věc času, což je dobrý pro, protože já jsem zvyklý pracovat pod opravdu časovým presem a potřebujete třeba do druhého dne, aby něco jste řekl zajímavého tomu člověku, že on o tom začne přemýšlet. Aha, to jsem chtěl slyšet. Jo, to je dobrý, toho se budu držet, jo, a tak dále.
ale což je někdy těžký vymyslet. Ale těch manažerů a u těch vrcholných biznismenů, tam samozřejmě je otázka, oni většinou za váma přijdou s nějakou problémovou otázkou, okruhem. Jo, já vnímám výkon jako potenciál minus brzdící bariéry, to znamená, oni přijdou s nějakou brzdící bariérou, tak buď jako ztratili emoci k tomu a myslí si, že mají syndrom vyhoření nebo nějaký existenciální vákuum. V korporátních světech tam jako často, že ztrácejí smysl té práce, protože jako neví vůbec, proč určitý věci mají dělat, i za půl roku je zase měněj a tak dále. To znamená, je to o nějaký rezilienci, odolnosti a samozřejmě je to o uvědomění si toho, jestli tam chci být, nechci být, takže já nikomu neradím, ale spíš jakoby ten pohled těch lidí často už je, já tomu říkám, nakažený jedem, protože už v tom je nějaký leta, takže vy se snažíte jako mu trošičku otevřít zase jiný pohledy na tu věc a on pak se rozhodne sám. Je pro vás něčím to prostředí zajímavé, kromě toho, že samozřejmě se v něm dají vydělat peníze, což v tom sportu není na všech úrovních? Je pro mě zajímavé a to především z hlediska etických a hodnotových, protože bohužel, jak si často vnímáte, že v těch firmách nebo obecně biznis jako takový a vůbec společnost, když se zamyslíte, tak ten hodnotový řád je trošičku takový, já nevím, nechci říct úplně ukřižovaný, ale každý firmy mají své hodnoty a každý člověk nějakým způsobem a máme v tom trošičku jako takový zmatek, protože se mi často rodiče ptají, k čemu mám vlastně vychovávat to dítě, aby nebyl marťanem v této tý společnosti, která je prostě na ty cíle a na ty výkony a tohle to není vůbec jednoduchá odpověď a je to těžký, tohle ten hodnotový systém a etika, vlastně co je dobře a co není dobře a jak toho jedince vlastně připravit na tu dobu, která není tak jaksi hezká jako v těch pohádkách. Rozumím. Je tady dotaz, jak podpořit dítě, konkrétně prosím, dceru baví tenis, nepodporuji ji v soutěživosti, ona to miluje, ale nevím, jak jí říct, že výhra je občas nutná. Aha, počkejte, dceru baví? Tak teď nevím. Nepodporuji soutěživosti, nevím, jak jí říct, že výhra... Aha, že ten člověk nechce asi to dítě přemotivovat. Tam by trošičku potřeba vědět věk, protože samozřejmě na ty cíle by se od těch 12-13 let už zase mělo myslet, ale pokud je to někdo mladší, tak já vždycky kladu jim otázky a například, hele, myslíš si, kdyby matka lvice šla lovit a byla šťastná, že si hezky zalovila, ale nic neulovila, myslíš, že by to mělo nějaký, takže se snažím jí vnést do toho, že oba aspekty jsou velmi důležitý, že něco někde začíná a něčím to končí. A ta cesta a ten konec jsou to, co se počítá. A že já potřebuju se soustředit na tu cestu, ale na tu cestu se potřebuju soustředit z toho důvodu, abych došel do nějakého cíle. A tím cílem by ve sportu mělo být vítězství. Na druhé straně nemá se tlačit na to vítězství, ale má se tlačit na tu cestu, na ten proces. Takže samozřejmě vysvětlovat, kreslit inspirativní příběhy a myslím si, že i ty děti takovou narrativní formou to krásně, krásně pochopí. Mimochodem, vy jste se trefil na tu hranici, protože tady ten člověk dodává, že dceři je 11 let. Čili už je skoro čas myslet na ty cíle, že jo? Řekněte mi, když mluvíte o příbězích, je pro vás příběh českého sportovce, který může být inspirativní v tom smyslu, že ten cíl má jistou hodnotu, ale ta hodnota není absolutní, že absolutní hodnota často může být jako vnitřní svět toho sportovce a nějaká soudržnost, vy mluvíte o etice, tak je nějaký takovýhle motivační příběh? Já si myslím, že jo, že těch příběhů je celá řada, že ty sportovci, kteří já se myslím spolupracovat nebo i spolupracuji, tak jako mám z nich ohromnou radost, že vlastně, protože já sám prosazuju na těch vystoupení, o kterých jste mluvil, že nejdřív vychovejme dobrýho člověka, potom až manažera a vrcholového sportovce a já nevím, co všechno. To znamená pro mě to velmi, velmi podstatný a to, ať to máte třeba Ondru Sinka nebo Martina Doktora a takovýhle ty sportovce, Honza Železní, to jsou všechno takový gentlemani vlastně toho sportovního prostředí a nedovedu si představit, že ty by někdy napadlo nějaká neetičnost, Katka Neumannová a další. Takže já si myslím, že určitě
Mluvím, prosím vás, o sportovním prostředí. To je důležité si uvědomit. Často lidé směšují a neuvědomují si, že my v životě máme několik rolí. Jednu z rolí máme role otce, role biznismena, role vrcholového sportovce. A v každé té roli máme jinak nastavený ten subjektivní svět. No jasně. Já kdybych si vás objednal jako kouče, tak by mě by zajímalo, abyste mi řekl vlastně, hej, co mám vlastně dělat? Protože já si představuju, že ti manažeři si vás třeba najímají v tom, že když člověka vidíte zvenku, tak si říkáte, tak on tohle vůbec nerozvíjí. Tohle je zajímavá vlastně věc, kterou by mohl dělat, ale on ji nedělá, protože ho to ani nenapadne. Protože tak zajetej v těch svých kolejích a ta role prostě pracovní je taková, že prostě vyžaduje určité opakování. Najímají si vás lidi proto, abyste jim řekl, co mají dělat? A tak taky, ale to je takový, to samozřejmě okamžitě říkám, co já vám řeknu, co máte dělat. A vždycky se mě taky najímají a ptají se, hele, co je vlastně smyslem toho, nebo já povídám, no tak co je smyslem života, že jo? Tak jedna z těch smyslů života může být třeba, že ho chceme prožít nějak šťastně. A co to znamená šťastně? No, já si myslím, že je to hezký, když prostě máme co nejvíc těch pozitivních emocí, co nejvíc radost, co nej... to je přece štěstí. No, jestli ti tu radost dělá to, že se hezky popovídáš s nějakým člověkem, anebo že vyhraješ tenisový zápas, anebo co, to už je jiná věc a ty jsi se rozhodl, že by to mohlo být tohle. Takže já začínám od toho úplně vrcholu a to je miluj život a milovat život znamená podle mě mít radost, jak si každodenní. Pane Jelínku, tady někdo píše, obdivuji váš projev, klobouk dolů, kdy potřebujete zvýšit hlas? Čili je chvíle, kdy mentor, mentální kouč, takhle vznešený člověk musí zaječet? Já vůbec nejsem vznešený člověk, já naopak říkám na konferencích a na všem, že nejsem Marek Eben, on mi to odpustí, protože chudák Marek. V té hokejové či fotbalové šatně potřebujete sem tam dokonce zvýšit hlas a dokonce použít i sem tam tvrdší výraz, takže ne, ale možná dneska, že relativně mám za sebou těžký víkend, takže trošku působím jakoby unaveně, takže možná tohle nejsem já jenom, tak aby pochopil. A potřebujete někdy zvýšit hlas? Máte to v repertoáru? Jako jasně, Marek Eben to asi... Jo? Já to mám dokonce jako smysl často záměrný, protože jestliže chcete s někým emočně, tak jako musí jít, že jo, a pozor, co se děje, že jo, a to je někdy tím zvýšeným hlasem, mimikou, pohledem do očí, bouchnutím do stolu, chápeš, uvědomuješ si to, tak ještě jedno, jo, takže ne naopak, modulace hlasu a metaverbalita vůbec, jako tak, co je přenosem emocí, že jo, emoce není racionální, tam jako u mnoho lidí dojde k pochopení, ale já chci, aby tam došlo i k emoci nějaký a tou emoci nositelem emocí je oční kontakt, je tam nějaký gestika, mimika, že jo, postula a tak dále a tak dále, takže někdy dokonce se hrajete i nějakou scénku takovou toho tvrdšího rázu, kdy třeba rozkopete v kabině tam balé na vodu a já nevím co všechno, takže někdy jako potřebujete zatřást s tím člověkem nebo s tím týmem, takže to bych naopak si myslím, že možná tady to nevidím jako důležitý, tak se omlouvám, že mluvím tak monotónně. Ne, to mluvíte o náležitosti prostředků, že o určitý přiměřenosti situaci, tak na hokejisty mladí asi nechodíte se Sokratem, předpokládám do šatny. Ale jako mám rád takový, jako, že se rád vzdělávám ty lidi, já jsem pedagog, původně učitel, a tak byste se divili, jak se o mě traduje, že já při tréninku používám AZ quiz a dokonce jako v posilovně a kluky to hrozně bavilo a když jsme šli do posilovny, jak dělali trenéry, jaký máte dneska otázky a to, takže jim dáváte jako otázky ze zeměpisu a různý možný a největší vodopád, ostrov a tak dále. A musím říct, že po 10 letech potkáte ty hráče a oni povídají, mě se s váma chodilo tak hezky do posilovny, já jsem se tolik věcí dověděl a tak. Takže musím říct, že i Sokratovi citáty často jsou v té kabině a jsou tam někdy před. Naopak, já jsem rád, když pak je zkouším v vozovkách zase, jestli Sokrates něco napsal a oni samozřejmě určitě vysvětlíte, že Sokrates nic nenapsal, ale že Platón jeho žák, takže pochopí, že Platón je žák Sokrata, no a pak oni chodí domů a zkouší manželky, takže je to dobrý, no.
Platon, no jasně, Sokrates jeho kouč a učil ho, jak se rodí myšlenky, jak se jim pomáhá na svět. Hledajte, a máte dojem, že je to taky způsob, když si zaměstnáte myšlení něčím, tak vlastně pořád nejste soustředěni na ten svůj výkon, na to, jak to bolí, jak to musíte 10x zvednout, že to je vlastně taky způsob, jak se vyrovnat s tou těžkou situací? Ano, to je zajímavý právě pozorovat sám sebe a uvědomit si, že v té nejlepší situaci vlastně nemyslím, v tom z hlediska výkonu, nemyslím na nic. Já jsem rozpuštěný do té činnosti a já jsem tak vtažený, já jsem vlastně tím, co dělám, že jo. To znamená, nejsou tam žádný psychoentropický myšlenky, jak to dopadne a mě to bolí, ne. No, ty jsou zaparkovaný mimo. A z tohohle stavu, to mu se říká stav flow nebo ve sportu zóna, nás právě dostávají ty myšlenky, které přicházejí během toho výkonu. Něco zkazíte a najednou ježiš, to jsem tomu dal a tak dále a tak dále. A pokud se tomu sportovci nepodaří se vrátit do toho stavu flow, tak většinou ty chyby kupí a neumí. A pak se řekne, selhal vlastně psychicky. Že? Čili znovu on musí mít rád to, co dělá, protože stav flow můžete mít jenom tehdy, když jste uprostřed něčeho, co milujete, že? Co jste vlastně vy, Ano, jako ten Jágr nebo Zátor. jeden z podmínek je to 8 bodů, který nám Csikszentmihályi řekl, a jeden z podmínek je, že tam je silná emoční vazba k tomu, co dělám. Ale říká se, že i ten stav flow může mít třeba matka zachraňující své dítě, což jako ne, že by milovala ten stav, ale zase miluje to dítě natolik, že teda pro tu záchranu udělá cokoliv. Pane Jelínku, já vám moc krát děkuji za ten hodinový stav flow v té debatě, kdy jsem se mohl teda naladit na vaše přemýšlení o sportu. Ať se vám moc daří. Děkuji, že jste věnoval svůj vzácný čas Melting Potu. Moc si to vážíme. Já moc děkuji za pozvání a mějte se všichni moc hezky. Všechny zdravím. Melting Pot pokračuje. Hezký večer.